Čau, já jsem Srdeček 11 z Gamekeepers.cz a se mnou je tu Lulu. Čus. A my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry The Crew. V minulém díle jste viděli. Jasné, musíš pomáhat. Jasně víc, no. A jdu tam. Ne, cúvaj. Proč mám zablokované zadné kolo? Čo? To vlastně je už o to, že či budeš co? Co to bylo? What the f... Já jsem do něj trošku ťuknul, je to úplně zastavil. Máš jo, 30 sekund. Já tam musím stihnout dojet? Yep. Dohaj. Tak to 20. Se obávám, že nedám, protože tady mám ještě dva asi kontrolní body, nebo kolik. Pod most, či se dá jíst. No, to asi nepůjde. Nejde no, je to tam jemně vyvýšené, ha. Aby se tam nedalo cez nárazník. Jsem svině, oni to vždycky dělají tak, aby to nešlo. Od posledního takže... Let's Play vyšel už i konečně, co jsme i možná zmiňovali v tom minulém videu, update, kde přidali nějaký věcičky. Nevím, jestli tam přidali i jako tu lepší grafiku nějakou. Wow. Dobrý. Ale každopádně už i vyšlo to Wild Run, na což jsme chtěli i na toho betu, jsme chtěli natočit Let's Play. Jenomže to nějak nevyšlo, protože tuším, že to bylo jenom jeden den a ten den jsme oba nemohli, nebo něco takovýho, nějak tak to bylo. Takže celkem smůla, no. Ale tak nevadí. Okay. Hele, vrak, super. Ten si som si už zobral, to je jedna vec. A druhá vec, ako vidíte na mojej vlastne video, tak to bude Syneček vlastne v tomto Let's Play prehazovať moju facecam a jeho facecam. A môžete vidieť, nám to dalo automaticky na misiu, ktorá súvisí vlastne s tým Wild Run. Fakt? Áno, je. Normálne. Wow, a nenapíše to tam potom, že potrebujem to Wild Run, pretože my ešte teďkon... Nemalo by to. Teďkon ešte, on je to takový divný, že my když sme zapli hru, tak nám tam naskočilo logo Wild Run, ale my sme si to ešte nekoupili. Respektíve, ja som si to už koupil, ale ešte mi neprišiel klíč. Čo je paradox, lebo ak vidíte vlastne, tak je zmenená totálne textúra na mapu. Ha. A takisto je zmenená mapa, alebo mapa, proste súbor s hadom celkovým. Je to celkově takový trochu jiný tak. A... I třeba ten tachometr, no, ten je taky dost jiný. Vidíte, aj zväčšená mapa, ako vypadá, čo je docela bug, že vlastne ten vrak, keď hľadá, tak ono stále je to ako kruh. Vieš, že to nemuseli dať ako celý kruh. Jo. Že to není ako radar. No, to je jedno. Nevadí. No a samozrejme, klasicky zase hrajú na volantu Logitech G27. To už je celkem klasika. Přesně tak. A... respektive vlastně není to taková klasika u The Crew, protože minule jsme hráli vlastně tak, že jsem měl G29, to jsem měl na chvíli půjčenou a teď zase hraju s G27. Dobře, můžeš mi připomenout, jak se byla vlastně tým? A jo, no jo, to vlastně jsme ještě... Na to jsme zabudli. No jo, to bylo nějak přes Escape, počkat. Tak? To nebylo právě, že Escape. To byla nějaká zkrátka, len si umím. Ale dá se to aj z hopiska týmu. Z hopiska tak. Týmu, no. No, ja ťa pozvem. Okay. To znamená, že ako vidíte, aj takto sa dá pozvať do týmu. Má na to 40 sekúnd, aby sa pripojil. Pohoda. Ho. Hej, pohoda, pri tvojom timingu. Bože. Ľudia, počúvajte. Mali sme natáčať The Crew už o 15... Nie. Hej, 15.30. Co? Ale... Sme sa dohodli. Ale my sme... Co? Som mu napísal, to že dohodl, ty, ja som to neschválil. Takže oprava. 15.30 som mu písal na Messenger, že môžeme vtedy začať. Neodpísal, samozrejme. Ja neviem, potom, ja som niečo řešil v tú dobu. Potom začal riešiť darček pre nemenovanú osobu. Presne tak. Radšej. A pýtal sa ma, alebo tú vec som mal a proste sa o to zaujímal, že či to má kúpiť a tak ďalej. Takže riešili sme to, OK. Potom zase prestal odpisovať, keď som sa opýtal, kedy to natočíme. Pretože už bolo dávno po 15.30. Áno? Áno. Potom prídem domov, nastavím si natáčanie svetla a tak ďalej, aby mohla byť facecam a tak. 16.30 som zapol vlastne The Crew a zistil som, že aha, je update 7 gigový. Lebo som zabudol, že vlastne oni upravili veľa bugov a tak ďalej a ešte veľa bugov aj pridali. No, presne tak, dobrá to som chcel. No. Ja som to mal stažený za 5 minút. Presne tak. On mi proste pošla video, že no, tu to máš, ja som si to stiahol za pár sekúnd a ty s tvojim netom to bude stiahovať 2 hodiny. Čo je docela paradox, pretože ja som to stiahoval ďalšie 2 hodiny a zatiaľ upravoval video Syneček.
Moc jsem toho neudělal. Potom mu píšem po dvoch hodinách, že už za chvíľu to bude, že poďme točiť. Tak mi napíše, idem si robiť kávu. Tu kávu si robil 20 minút. Tak bude to nebylo jenom to, že jo, tam byly ještě jiný věci do toho zahrnutý. A potom ďalšiu, približne ďalších 40 minút nastavoval volant, kameru, green screen a ďalšie veci. No jo, no. Je 8 hodín. My sme není schopní natočiť ten let's play za tú dobu? Víš, ale hlavne, že sme sa k tomu dostali. OK, nakonec. Takže asi tak. Takže potom sa nedivte, prečo som mesiac netočil. A to je ešte top, že jediný deň, kedy môžeme točiť je dneska, čo je vlastne streda. Streda, přesně tak, protože nemám žádnou školu odpoledne. No, a víte, no, ako to točíme odpoledne, že? Podvečer. No. Nehovor, že keď máš odpoledku, tak už netočíš o tejto dobe. No, jak respektive, kdy, že už nikdy, toto. Keď máš energiu, když ta škola, tak není moc čas, to je nějaký divný, ty vole, ta ovladatelnost. Takže asi tak, hej. Počká, to bych si měl zvýšit zpětnou vazbu, protože je to nějaký divný, anebo si zvyknu, to jaký možnost. Ne. Kam až to máme jet teda, ty jo? Tam, kam jsem to nastavil, to je tam toto. To ještě daleko. Takže já jsem se vyrozprával, takže... 30 kilometrů? Toto sakra. Hej, 31. What? To bude na celý díl jenom ta jízda, ne? No, to je tiež zaujímavé, že ja potom jem natočiť aspoň 20 dielov a on taký, no natočíme jeden. Že aby som nemal moc toho pretočeného na vianočné diely. Přesně tak, protože pak chci vánoční videa s vánoční atmosférou a kdybych to natočil teďkon, tak by tam potom nebyla už taková atmosféra na vánoční. Takže to chci jako a čo akože... To bol veľmi zaujímavý book, kto si to všimol, tak tie kolaje boli vystrčené do hora. Aha, to je v pohodě. Prostě oni se, nevím, či nestihli načítat, alebo já nevím, ale prostě luck. The crew, no. Prej, docela dobrý update. A ještě velmi pekná je věc. Pozrite se na farbu synečkovho auta. Jo, to taky, no. Počkejte, já ho dožením. Prostě, momentík. Co to je tohle? Já měl zelený auto, úplně super vytuněnou barvu. Vyjde update a já tam najednou čumím na to někde na louce a je tam růžová. Prostě v pohodě, že jo? Jsem fakt rád, jako, nevím, jako, já jako nevím, jako, a jak to mají přesně udělaný, ale nepřipadá mi zas až tak těžký, aby update nezměnil data barvy. Tak jo, no. Nevím, jo. Nevím, jestli to je chyba nebo funkce, třeba si říkali, že tam dají nějaký růžový filtr na to. Aby to... Hashtag no homo. Hashtag no homo, hashtag no filter, hashtag nature, hashtag všechno. Jsi nějaký pomalý. Jo, možná bych mohl potřebovat. No, tak já mám offroad, že jo? No a já mám offroad. Ale tohle sice to, ale... športěku, ale to je jedno. Nedá se dát nějak přepnout na dálkový? Asi ne, co? Na dálkový? Na dálkový světla. Já je, to asi ne. Tohle není Eurotrack, no. A náhodou, mohli by se sem přidat, lebo máme tu ty dodatočné světla vlastně. Ale to jsou jen také, že offroad. Víš, lebo to je v té klase. Nepřenesem se na to místo, protože takhle tam půjdem fakt dlouho. Ne, to je pravda. A nevadí. Počkej, mám tam někde bot? Já tam mám bot, nevím jako ty. Kde? Já čekám před misi ovok. OK, tak já se tam přesunu. Musím se stovat. Tak, podíváme se na mapu. Mapa vypadá pořád vidíš, stejně. Vidíš, že ta tam misia vypadá i s tím logom Wildrun, oproti tomu klasickému. No jo. A to je divný, o cože nám to napíše, že to nemůžem, že tu misi nemůžem, že si musíme koupit. Nie, to... I catch. A zjistí... Já jsem si tím skoro jistý, že to tak bude. Nie, ale je to len pre solo. Aha, dobrý. Tak jo, no. Dobre, tak si to zapněme naraz a bude sranda. Že kdo to robí skôr. No tak jo. Můžeš robiť prestrhy. Tak jo, no. Dobre, můžeme? OK. 3, 2, 1. Tak to jsem zdravej. Vůbec nevím, co to bude. Třeba to bude nějaká blbost a vůbec tam nebudeme jezdit ani. Jenom, třeba to bude jenom upoutávka na to Wildrun. Já si myslím. What the fuck? Monster Arena? What? Lol. To tam je vlastně taky, mega. já jsem totiž vůbec nějak pořádně nečekal, co tam je, takže to pro mě bude takový překvapení. 3, 2, 1. Mě to ještě nezapomeň na to. Co? Tak to bude dobrý tohle.
Oni to, možná to tady možná dali jako takový testo, aby si to člověk mohl otestovat. A vy jste si přesně uvědomili, že vlastně čo kupujete, že či se to oplatí? Kam mám jíst? What? Já nevím, já mám robit čo nejvíc bodů. To je mega... Vidíš to? Jo. Počkaj, rozběhnem se. Wow. Vůf, tak to je hustý, tak tohle to jsem upřímně nečekal. Mohl bych používat nitro. A ty máš vlastně peníze. Cože? Vidíš? Jo takhle. Díky za radu. What? Ty krása. Jo jinak lol, to jste si asi já jsem všimli, dal double. To jste si asi všimli, ale oproti minulýmu našemu společnému let's play mám už konečně to rameno, takže mi tam nebude překážet to. Můžeš mi vysvětlit, jak se resetuje auto? Tak asi ne. Převrátil ses stejně jako já teďko? Hej. Ale já jsem se naštěstí dostal zpátky na kola. Wow, wow, no, wow, já už wow. Jsem se resetoval. Já jdem zkusit vylézt hore na tuto, na tu dráhu. Hej, to je fakt ale dobrý tohle. Ale nevím, proč to dali jenom jako solo, to je škoda. To je pravda. Ale zase je to, víš, jako taková... To neskoro bude podle mě derby. Ty krásno. Ne. Hups. Pětistovka, pětistovka. O. Oh. Tych jsem už nazbíral, jo, bože. Jo, já taky, no. Počkej, tam je tisícovka ještě, wow. Jak jsem vylít na tuto. Na tu hore drahu. To jsem počítal hore. Nebo nás ne? Jo, to bych taky mohl, ty vole. Pejná, až to uvidíte v mojom obsahu. To jí najdete na Lulu's what? Play. Dobrý. Taká menší reklama. Menší. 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 Takže http://, youtube.com, tak nič, škoda. Dobrý. Skok ve vzduchu. Tam je fakt tisícka. Ty vole. V tom kolese. To je dobrý, ty vole. Myslíš, že zbývá, to vyjde? Ne, zbývá 10 sekund. Já už mám 0. Jeď. Stovka, takže aspoň to jste mohli vidět. Dobrý, aspoň že... To opět je stovka, yes, dal jsem to. Aspoň že tak. Tak skvělně. Kolik máš bodů, nebo co to tam bude, nebo peněz? Já mám 7200. Ha, já mám 6058. Počkej, to je ještě pokračovaně. Teraz jdeme za... Drag Racing jdeme. What? Ty krásu. No to jsem zvedavý, prvý pokus. Wow, tak aspoň uvidíte, tak sice nemáme ještě World Run, ale uvidíte tady ty nové funkce v tom, takže to je dobrý. Perfektní odpich, what the fuck? Ty vole. Do what the fuck? What the fuck? Špatný odpich, do háje. Šlápně jde na to, na zelenou. What the fuck? What? Jaj, já to mám udržovat v tomto, ty krásu, v tom zelenom. Ty krásu, co to je tohle? What the? Jaj, a já vlastně sám radím, to je mega. To povím ještě raz. To mám zle. Ale jsem stále prvý. Lol, build round. To je pěkné. Co ten padák? No veď hej, hovorím, že build. Ty krásu. Tak ideš 400. Pokus dokonče, prej pokus. Je 500. Špatné, razený, špatné. Nevadí, už chápem, o co tam jde. Já mám dobré, ha. Maximální rychlost 557 km za hodinu. No. OK. Ne, já jsem to presiahol. Ono se to ještě, jo to máme víc pokusů, to je dobrý, ty vole. No vadí. Tak to chápu potom. Ty vole, to je dobrý tohle. Že špatné? Co mám jako? Špatný, no. Pojďme, maximálka. Ne, ne. 510? 520? Jaký mám špatné, to. Co to mele? Že? Já mám 520 maximálku. Ty vole, to si děláš srandu. Razení, dobré, 521 km za hodinu, maximálka. Aký máš tento? Teďko momentálně, až se to tam načte, wow, načti se. Rychlost. Až se to načte. A čas. O, teď jsem dal horší čas o 0,501. A nejvyšší rychlost mám 515. A řad, ne, to je teď tenhle ten pokus, ale nevím, jak to bylo v tom předchozím, to bylo myslím, že víc. To na konci urobí tabulku, podle mě. Asi jo, no. Tak. Perfektní odpich, jo. Oh. Ty vole. Dobré, perfektní. Perfektní, a teraz maximálka. Jo, to já tě porazím. 300. What? 400. Ty vole. Jaký špatné, co to mele? Sakra, mal jsem horší čas, ale podle mě. Jsem teď udělal úplný blbosti, ale to je detail. To běžeš, tam je nasimulovaná tato, víš? To brzdění. No. Nereálné.
To já jsem mal horší čas. Já teď budu mít úplně špatný čas, nejvíc, já jsem se snažil dobře zařadit, takže jsem měl úplně pomalu. Přesně. Dobře, kolko jsi mal čas, nejlepší? Máme je, že nejlepší rekord. Čili až to tam napíše, nejlepšího tadyhle máme. 16.01. Ty? Jsi čurák. Kolik to máš? 0.01.6.1.37. Co? 0.02.16.1.37. 16 sekund a 137 stotin. Jo, tak to není moc velký rozdíl, ty vole. No vidíš, pár stotin. Oh, budu na 30. levelu za chvilku, skoro. Zase to levelování. To, ty vole, to bude za dva závody, jak to znám. Přesně tak. Tak, baby. The Crew. No, přesně tak, jestli to nezměnili, iba ale za... nepředpokládám. Ještě by tam bylo ještě, že tam bude ještě něco dalšího. Nějaký hey, derby. Hej, driftovací zkouška. A je, je. A. Joj, zvolám to, mě chcel by som. Tak to bude zajímavý tohle. Ale já, ještě že už můžu hejbat rukama, takže já můžu úplně točit s tím, jak chci. Počkej, jak se hádže neutral na klaveské? Neutral. Tam jde dávat neutral. Myslím, že hej. Ty vole, to je tichý auto, no, ty vole. Tak to bude těžké. What? Že? já jsem tam hodil omlem špatnou rychlost a ono se to protočilo, takže mi to dal úplně body jak svině. Ty vole. Tak to co je tohle? Okay. To si začnu dávat. Počkej, co to je tohle? Okej. Opatrně s plynem. Nechcel by som na volantě toto hrát. Ale docela pohoda, ty vole. Možná. To je na čas, co? Tak to není dobrý. Ty vole! Joj, to jsem co tam dělá? Viděli jste toho přesvíceného člověka? Co to bylo tohle? To jsou tvoje letky, či tyto xenony. No, bože, letky. A vlastně i letky můžu být na autě. Jo. Dobrý, ty krás. Doufám, že... Já jsem vyletěl na strom a že tam, že zadriftovaně body. Okej. Okay. Dobrý, aspoň, že jsem se nevysekal moc brzo, dobrý, v pohodě. Tak to... Ano. Zbývá ještě jedna minuta. Ty vole, tak to docela nedávám tohle. Ne. Škoda, že když jsme ve té skupině, že nám to aspoň neporovnává skoro teďkon. Je to pravda, no, to by mohli dorobit, ale tak je to myslené jako iba, víš. No jasně, no, jenom taková ukázka, budeš. No jasně. Veď na budoucí, keď bude už Wild Run, keď už tak plánujeme společnou sériu z The Crew Wild Run. Něco takového, podle... ale ono to, nevím jestli každý díl jakoby bude společný, to se uvidí ještě. To se už uvidí, no ale tam jde o to skoro, že budeme moct hrať vlastně a porovnávat si vlastně, kdo bude lepší v tomto. To je ono. Lebo tam budou takéto minigames. Počkej, game, počkej, já jsem narazil, jestli se mi to nezdálo, tak jsem narazil do stromu a on zmizel. The Crew. The Crew, nový update. To je dobrý, no. Ale hlavně, že zlepšil tu grafiku teda. Víš, aspoň je mi přijde, že je lepší zvuky a celkově. Jo, to taky, no. To jsem se taky, já jsem se úplně vychutnával ten zvuk toho vstřikování předtím na začátku. Počkej, what the fuck? Dobře, mise dokončena. To jsem zvědavý, kolik budu mít bodů, to vím, ale kolik máš ty bodů v porovnání. Kolko máš? Já myslím 5219. Jo! Kolik máš? 9586. Tak volant, no. Jdeme ještě raz? Jdeme ještě raz opakovat? No, já jsem dal pokračovat už, tyvo. A škoda. Já jsem zvědavý. Čo ještě nám nachystají, obo ještě myslím, že... Čo? A musíme si to teda kupovat, nebo ne? K čemu nám je to teda si to koupit? Pak zjistíme, že to je jenom nějaký... Hej, já jsem celkem zmatený teda. Aha, propustka. Jasně. Mhm. Ale tentokrát se mi... Jasně. Hej. Co? Hej, teraz mi to vyhodilo, koupit do... Přesně tak, mě taky, no. Tak to je, já jsem čekal, kdy to přijde tohle. OK, no. A toto, dámy a pánovia, je Ubisoft. A jeho marketing. A já se podívám, jestli mi náhodou nepřišel třeba jako mailem ten klíč už. Bych to tady rovnou napsal jako a měl bych to. Nechci si robit rovno selfie na Snap? To bych mohl, no. Tak proč ne, no. Počkat, já se... Proč jsem mu to hovoril? Bože. Můžu, no. To se, bože. To se vždycky hodí. Tak. Ha. Ha. Už jednou jsem to absolvoval v jednom let's play. Ha, jo takhle. Ohoho. Takže ty takto, hej. Bože, teraz úplně nezvyk na to moje auto. A víš, je to, že mi... Počkej, bude se tam dát dostať? Co kam? Hovno, tam se to dostať. Co? Na tu dráhu. Počkej. Nie, je tam more. Kde jsi? Jdeš na tu dráhu. Kde jsi? Počkej.
Doprava, keď pôjdeš. A jo, ty vole, tam chci. Tam sa fakt dá dostať. Tam sa dá dostať? Tam sa fakt, ej. Tak tam jedu, ty vole, tak. No tak. Ups. Tak pohoda. Myslíš, že to dám? No, no. Sa točí do kruhu. Čekat, ja som chtěl dát něco. What the fuck? Ľudia, toto si pozrite potom. Lol. Selfie při dekru. V lomitko lulu. Jo, to bych mohl. Reklam. Wow. No to je poprdeli. Aha. Ľudia, šuchol som spätný nárazník. Zničené auto. No a dobrý, v pohode. Tam máš zrovna... Som zvedavý, či toto vidím. Máš motor hozený v tom totiž. Tak nič. Ha. Poď sem. Ty máš SUVčko, to pôjde lepšie. Okej, okay. Nič myslíš? Určite. Tak to ne, sem... to je mimo vody. Cože? Tak to sem teda fakt zvedavý. Tady úplne taková... Ta dráha úplne takhle jak přetočená, ty. Tak to chci. Čekaj, nemám robiť trik. Ty vole. Okej. Okay. To je dobrý, že se sem fakt dá dostat. No? To bych nečekal. A co to teda přidávají v tom placeným DLCčku? Podľa mňa nejaké bonusy. Super, ty vole, za to. A nie, tam budú proste takéto misie. Ty vole, jak som videl iba tvoju menovku, jak to proste vyletela. Ty vole, tohle je fakt luxusný. To by ťa nejaký bonusy tady, ty vole, za to. Jak si mám myslel. Schody, do schodu. Aha, tak ne, no. Veď hovorím, že SUVčka by boli lepšie, no ale tak. To by chtělo... Wow, díky. Nazo. To by chtělo to, to by chtělo ty... Pod za mňou. Okej. Nacúvaj si tam potom, po mne. Kam? Čou, vnem? No. Kam asi chcem ísť podľa teba? No, to bych taky rád videl. No, dívej sa sem, ak nacúvaš. Ja co? Tak. Je takhle. A ideš. A či to vyjdem? A vyšiel som, lol. To ja vyjedu i bez toho, si myslím. Bez rozjetí. Pochybujem. Pôjde úplne. No, zase pohoda. Zase si nehovor moc, krásne, že... krásne. Ty vole, ja som tady nahoře. Ty vole. Ešte v tom dešti to je docela dobrý, no. Wow. Ja už nemám dešť. No tak ako není dešť, ale je to mokrý, no. No, tak to je druhá vec. A skok! Ne! Ha, přežil jsem. Ano, to nie je ešte tak ďaleko. Najlepšie, že... Že skoro vypadneš, vieš? To jo, no. A keď je to mokré, tak sa ti ešte gumy šmykajú. Ne. If you. Já teď vůbec nevím, co se děje. Jo, dobrý. Jsem tam neviděl vůbec, kde jsem, co jsem, kde jsem, proč double jsem. Jump? Aha. Proč mi vždycky vyletí úplně kolesa dohora, keď vidím z tejto? Jo? Oh yeah. Dobrý. Tak to už asi nevědu. Oh. Počkej, jestli tohle vyjedu, to nevyjedu. Počkej. Já si robím stále dookola kolečka. Já jsem se rozjel v podstatě hned před tím a vyjel jsem to, tak jo, no. Aha, já jsem spadl. Jo, možná bych mohl použít i nitro. Jo, počkat, naš jinou klávesu. What the fuck? Oh, ne. Hej, že vyletíš. Ne. Vyletěl jsi? Malinko, no. Malinko, no. Nevadí. Počkej, idem za tebou. Pojďme do toho kruhu, do středu. Jo, to je ono, ty vole. Pojď tam. To pak chce úplně, já jsem nějakým mega rychlým autem, ty jo. Jaký Bugatti. To speedové, co jsme mali jako posledné, víš? No to jo. Hej, jestli to půjde koupit. Počkaj, idem do toho kruhu, som dnu. Já taky. Jsi tam? Jsem tady. What the fuck? Pojď si to robiť kolečka. Děj se. Ty vole, to se úplně... To na to není předělaný úplně tohle auto, ale jak... Cože? Ah. Co? Cože, ty jsi vyletěl? Počkat. Já jsem vyletěl docela v pohodě jako, ale já nechápu tu růžovou pořád. Počkej, mě to ubralo 500, to je jak víc, než to by bralo, ne? Je to možné. Předtím bralo tak... Za chvíľu sa aj peniaze budú dať kupovať u Ubisoftu. No a je. Super, ty vlastne. Si všechno, co vydělám, si hodím do tohohle, no, do crew, no. No presne. To je dobrý nápad. Wow.
Cože? Co to bylo tohle, ty vole? Low. Ha. Hej, co to tam je, toto? Ne, to není stupnice asi. Jak máme před tím svým jménem něco, ono to působí jako, že to je stupnice, ale to není stupnice. What the fuck? O čem mluvíš? Au. Jak máme ty své niky, že jo? Auto a levely. No. A tam, tam je předtím, ty tam máš žlutý a já tu mám modrý. Hej, zelené. No, modré, alebo to je jedno. Tak, to je podobná barva. Tak tam to, jsem si říkal, že to je nějaká stupnice, ale to asi ne. Jakože by tam byla třeba porovnání postupu levelu, to asi ne. Vzhledem k tomu, že to je úplně stejný. Asi nic. Počkej, ta mapa je docela dobrá teda, ta mini mapa. Taká modrá, to tady vůbec není zaznamenaný. Třeba to je chyba, že se sem dá dostat. Třeba to tady vůbec nemá bejn. Tady to je možné, ale nejsme jediní, že za to hrají. Wow, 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 wow. A, tak ty to třeba mají koupený. Wow. No, poch. Wow. A podle mě se sem dá normálně dostať. Proč by to zablokovali, víš? To je ono. Wow, wow. Bych chtěl ještě něco... Okay. Co? Já jsem schodil, já jsem skočil na schody a úplně jsem se vysekl. Jen za tebou. Počkej, co to je tohle? Kde jsi? Ne, to je voda! Počkej, co to je? A ne, to je voda! Kde jsi? Ty jsi šel tam hore? Já se tady točím dokola. Wow, jo, tak no, jsem nahoře. Jsem se... hezky do vody. A tam je ještě něco za tou vodou, tam bych se rád dostal, ale nevím, co to je přesně. To je pokračovanie. Ty mapy, či? Já nevím, ale nevím hlavně... Jen to je loď, jen to je loď. Či čo myslíš? Počkat, já myslím tadyhle... Je ten jump? Počkat, kde to... Aha, tady se nedá dostat, tam je to prej nějaký záhadný, dobrý. Tak jo. Počkej, to se to jako vážně nedá projet. To tam vážně jako dal nějakou... Dá se tam dojít. Tohle to. Ale tadyhle je neviditelná zeď, která se nedá projet a přitom si tam člověk úplně v pohodě projel. Mezi nějakýma tyčema tady. Proč ne, no? A já teď nevím, kde je to místo, jak jsem to viděl předtím. Jo, to bude... Já už jsem tam? Jo. OK. Se on dívám. Dá se tam dostať? Já jsem jel asi... Potom... A to od toho dělí voda, ne? Nějak. No nie. On se to dá nějak obět? Hej, no nie, dá se tam zhora skočit, odkiaľ kam si spadol, vlastně kadeľ si spadol. Jo takhle... A to je začiatok mapy, tichu. Aha. Tam jsme začínali, nie, nie, blbosť, nemôžeme tam začínať. No, je to nejaký iný práve. Lebo tam sú do, schody do dola, vieš? Aha. Keby tam boli schody do dola, a nie do hora, tak hej. Vieš? Ha. Bo si to neprejdeš potom. Tak, teď už se blížím, počkej, ty se pořád zdaluješ. A nebo já se zdalu to, jak máš. Ne, ne, ne. Co to bylo? Co to bylo? Já jsem nedobrzděl. OK, OK. Tak jo, nevadí, hele. Pokus číslo několik. Já se tam dostanu jednou. Tak. No a brzdí. Nebrzdí. V pohodě, tak jo. Brzdí. Jo. Už keď vidíš, brzdí. Hele, koho to tu vidím? Skoro. Skoro. Tadyhle? Mám skočit tady? Dopadnu tam dobře? No spadni z těch tyčí. Nie, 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 chodit. Nie! Tak ne. Ty chod doleva. OK. Rovno. Mm-hmm. A tam potom před tým skokom poješ doprava a zjdeš na ty tyče jo, ako keby. Jo, tady, jasný. A ty tyče jsou neviditelné, takže wow. Se zjepadlo. Wow, OK. Tak jo, dobře. Tady průzkum, tyjo. Tady člověk neví, co ho čeká, tyjo. Wow, už vidím. Já jsem chtěl, aby si spadl, škoda. Nevyšlo. Já musím předvídat. To mě učí v autoškole, takže to dodržuju. Au. Nie! Co stalo? Dobře, jsem tu. Okay. Good luck, have fun. Dobrý. No nahoru se už asi nedostanem, prej. Počkej, možná. Proč mi lije ta kapota? Ale možná... Nie, nie. Oh. Nedostaneš. Asi ne, prej. Asi ne, prej. Wow! První schod mám za sebou, ne? What the fuck? To jak? Já nevím vůbec, jak se to stalo. A jo. What the fuck?
se dostanu tam. Offroad, no. Ono, když to rozhoupeš, mi připadá, tak to potom nějak nadskočí záhadně. Dobře, mě se bugla hra. Aha. Jo. No, já tě vidím, jako kdyby si stál. To dokonce, no, tak to dobrý. Počkat. A ty mě vidíš, jako se hýbem? Já vidím blikající jmenovku, kde nic není. Pokud to vidím. A já vidím svoju stabilnou jmenovku, kde nemáš auto. Wow. A kde se hýbe tvoja jmenovka? Aha. Wow, a my... Ní, ne, skús ma potlačiť, alebo proste buchnúť silno. Dovolí asi ne, co? OK, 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 to půjde. Skús mi budnúť do prednej nápravy. Dobře. Už! Vyšlo? Nevím. Nie. Tak ne. Stalo to za... Jak to robíme stopu z gum? Natlačíme. A silno proste. To vyjde jednou. Třeba když bude 10 aut za sebou, tak to projde. Tak to projde. Počkej. Zkus to ty, já tě budu. Okay. Ha. To, aby jsi mě nabural. A tak já to vyjedu i bez toho. Ale nie, počkej, já jsem dole. Oh, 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 oh. Nie, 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 no rychlo. Co to bylo? No viděl, jo, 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 jo. Co, co se stalo? Já jsem to neviděl. Nevím, prostě. Já jsem naskočil. What the fuck? Ký přejiždění. Jo, jo. Ty vole. Skáču dolů, neskáču dolů. Počkat, já mám nápad, já zkusím. Zkusím jiný auto, počkej, já zkusím jiný auto. Pojď dole, pojď ještě dole na chvíli. Okay. Tak jako si bol předtím. A já zkusím ještě silnější buchnout. A je. A je, je. My tu budeme, tak to jdeme bukovat hru. Můžem? Mhm. Jo, pojď, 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 pojď. Ty vole, skoro. Ale to se vyjede ty dva schody možná. Možná, jenom možná. Já to nevidím určitě s mojím autem. A jo, je to trošku nadějný. Trošku se to tak jako houpe. Jo. To je bug. Já nemůžu už ani couvat, já jsem se bugol do tej textury. No už, to už mě to pustilo. Docela jako dobrý update, lidi. Ale nie, toto je vec, ktorá ani nemáš, alebo nemali by sme tu byť, lebo keď sa pozriete do mapy, tak o, my sme akože na mori. Tak počne nám dali prístup. Hej, dostal som sa tam! Jo! To je proste, podľa mňa, nie že bugnuté, ale vieš čo myslím? Nedomyšlený. Počkať. Tak. Áno. Tak, teď ja chválne si skúsim předat auto. Mobilný tuner? Ne, to som presne nechtiel. Na aké auto si chceš dať? Mobilný mechanik? To není ono. Mobilný garáž, to je tak. Ono. Ještě nevím ani co mám už, já už si to nepamatuju, asi Mustanga si vezmu. To by šlo. Ale samozřejmě závodní verzi. Jasně, jasně, závodní verze je hned tady, ne, výkonná, výkonná verze, ne, to mám jenom Nissana. Počkej, jo, on vlastně ten Mustang nemá výkonnou verzi, to je škoda. No, tak dobrý, tak já si vezmu tadyhle. Ho, Mustang, díky. To určitě. Že já si můžu změnit něco. Ať se pohledu taky něčím, mě to úplně zajímá, prostě to tady fakt jako rozjet, úplně v tom. Na čo jsi si dal, závodnu? Jo. To bohužel nemá výkonu, no. Tadyhle ten Mustang. Což mě štve, no. Ani offroad. Ty vole, já jsem to vyskočil. Co? Tak to byl docela dobrý skok, no. OK. Někdo mi poslal snap. Nevíš, kdo to bude? Nevím, nemám tušení. Já to nebyl samozřejmě vůbec. Co? Co? Já letím úplně v klíčku, najednou mi tam naskočí, že jsem se vysekal, OK. Tak jo. A já. Třeba tam byla nějaká tyč divná, nebo já nevím co. WTF, ty kde zase si? Tady skáču. Přes tyče skáču, tady přes to všechno. Jaký drift, když jsem tam ně... Oh bože. No, jsem dost vědavý na to Wildrun celkově a... Doufám, že se bude člověk... další let's play můžeme natočit z toho, čo? Hej, takže já čekajte, že o měsíc... Já nechápu tu logiku toho. Já si dám venkovní pohled na to, protože... Fakt bych chtěl vidět tu logiku toho, proč se to tam jakože vysekalo. Mhm, jasně. Dobře, tak tentokrát si výjimečně dám venkovní pohled, ačkoliv s tím jsem The Crew skoro nehrál. Jasně. Tak teď mě to zajímá.
To se asi zastaví vo oblouhu. Ne, teď to vyšlo záhadně. Wow. Počkej, proč vypadá to okno zadní, jako kdyby to někdo prostřelil, OK? No, bo jsem ti to nenabural. Jo, takhle. Teď to bylo vidět úplně jasně. Co to? Já jsem počul iba ten zvuk taky, že... Ale teď to bylo vidět úplně na tom videu jasně. Prostě když letíš moc vysoko, tak tě to vyseká, že jsi moc vysoko. To co je? No, bo to my nemáme tu, my mám, víš, my nemáme wild round. To je jedno. A tím pádem my, tak, nie, to je prostě. Tak schválně si to potom, o co, ale že to tam bude potom stejně. Nie, nebude, podle mě nebude. No to doufám. Protože my máme nastavené, že můžeme vyskakovat iba do nějaké výšky v klasickom režime a potom to bude jinak, víš. To doufám. No. Známe to, no. Jakože za ty 500, za těch 500 nebo za kolik, bych byl celkem rád, kdyby to tam přidali aspoň tohle. Když tak toto je taký smrt, že on si to kúpi za 500 a ja to musím platiť približne 2000, hej? Co? Áno, vychádzal, či blbosť, 1500, či 1200, tak nejak to bolo. Už neviem ani české peniaze pre to. 1200, proč? 1200 to vyšlo. Prostě ja neviem prečo, ale ja som našiel, za tých 500 som to nenašiel. Ty vole, tak ale hlavne si nekupuj tu, ono sú dvě, jedno je Wild Run Edition a jenom Wild Run DLC. Edition je ISO se základní hrou. No, hej? Lol, já jsem to pěkně glidnul, lol. Takže jo, to nepotřebuješ, to stačí do DLCčko, že jo? No samozřejmě. A to stojí 1500 nebo 1200 nebo kolik? Ono to fakt drahé bylo, když jsem se to díval. Tak možná, že už to zlevnil, nebo tak to prostě koupíš na nějakých překů. Ale je pravda, že já jsem to dávnější už pozoroval, ale to je jedno. Minimálně na Uplay to tolko stojí, no, hej? Tak na Uplay to nikdo nekoupí, doufám. A tam jsem to nepozoroval. Ne. Ale jsou ľudia. Víš čo, já jsem viděl typka, co si koupil Call of Duty na tomto, na Steame, kde normálně ho zloženie za 15 eur a on ho tam koupil za 50. No, ale čo, pohodě. Pohoda. A tak je pravda, že to bol typek, čo má už viacej peňazí, tak že má... Myslím, to bylo jedno, no. No. Tak, jakože jo, je dobrý, že třeba je tam jistější, je to jakoby takový jistější ten klíč a tak, ale prostě... A je tam člověk, má jistější, že to bude mít jako hned při vydání, když se to předobjednává, ale... Ty vole, zrovna při tomhle, v tomhle případě, ten cenový rozdíl je celkem jako dobrý, no. Každý díl z nich bol. Ha, to můžeš nastavit. Jasné, co? Toto jste museli vidět. Já jsem išiel, já jsem si prevrátil auto, respektive jsem ho otočil, nič a zrazu se mi raz prevrátil a už celé auto je rozbité. Počkej, mně se splnil achievement, naskákejte celkově s autem 8,05 km. 8,05, ne 8, ale prostě 8,05. To je jako... No, lebo to je aktuální, víš, kolko si už naskakal. Ne, to bylo jako... To nebyl achievement, že naskakajte 0,1. Nechcel jsem. Ah, jasně. OK, já myslím, že se s váma už rozloučíme pro tohleto video. V příštím videu snad budeme mít už Wild Run, takže si ještě víc to tady vyzkoušíme. Já jsem zvědavý třeba na ty monster trucky i na ten drift. To bude s volantem velmi zajímavý. OK, hele, takže my se s váma rozloučíme. Počkej, pojďme vedle seba. OK. Počkej. Tak to... A to fakt? Tak to teda... To jste mohli sami vidět. Docela dobrý, ono když tam jedeš nahoře, tak dole, když seš, tak je vidět, buď to byl podvozek, anebo stín. Jedno z toho. No každopádně je to divný. A teď jsem krásně najel úplně. Tady otočka. Pod za mňou, čo? OK. Jo, teď jsem krásně zařadil. Z jedničky na čtyrku, nebo co jsem to dal. Oje. Oh, yeah. Jak si to glidnul dole. Nevadí. Tu na mém zaběru je skočím, pěkně vidno. Tam skočím. Jsem znovu vyšel do druhého monitora. Super. Ale nevypol jsem hru, takže neboj se. No to doufám. No, já to prostě přetočím trošku a vyjedu takhle. Je to v pohodě? Ne, není. Tak víc, dobře, já jsem to nechtěl přeskočit, ale tak OK. Vole. A s tímto máte Natasha Let's Play. Můžeš výjsť hore? No já se snažím tady, ale jako... Hele, tady má někdo dobrý auto. Počkej, kde je? Já ho nevidím. Co stavím, že jsem ho rozbil. Kecám, Mursilago.
Ne, nebudu brzdit prostě. Musí lagu, hej. Já nebudu prostě brzdit už tam, já vždycky zabrzdím před tím, abych neskočil moc daleko, ale ono to tím nevyjedu potom. OK, jak myslíte? Kašlu na brzdění. Já se jedním hrát za zrkadlouko zatím. Bude mu to dlouho trvat. Kašlu na to, nejedu tam. Rozloučíme se s vámi pro tohleto video. Nie, vidí to hore, bože, naokolo. Bože, on nechce ani urobit normální úvod. Co? Jaký úvod? Úvod už byl. Čije? Jo, ono, kdybych to viděl tady hned vedle, tak by to bylo, že bylo by bylo lepší, ale tak okej. Dík! Dík! Bože. To se musí. Počkej. No teraz má tam vrať. Ty seš tu dvakrát? What the fuck? Vážně jsem tam dvakrát? Tleskám Ubisoft. Počkej. Tady seš jednou. OK. To seš jednou tady. Pak. A te, kde seš po druhý ještě? Seš tady ještě po druhý? Ne, už tady po druhý nejseš. Můžem? No stoj. OK, OK, OK. Tak jo, takže se s váma loučíme pro tohleto video již. Pokud se vám tohleto video líbilo, určitě hodnoťte video lajkem a pokud chcete být informovaný o dalších videích, jak celkově z naší tvorby, tak dejte odběr neboli subscribe, když tak naleznete i v popisku videa kanál Lulu's Play, kde účinkuje Lulu. Ne, asi. A nečekaně velmi ano, a taky máte dole v tlačítko odebírat, pokud to čekujete na mém kanále. A tam můžete odebírat kanál GameKeepers.cz a tím budete informováni jak celkově o naší tvorbě, tak taky o dalších videích z The Crew. Snad si příště už zahrajeme Build Run. Doufám, že mi do té doby už přijde ten klíč. Takže s to vám děkujem za pozornosti. Ak se vám video páčilo, tak určitě nezapomeňte zanechat odběr, like, koment. OK. OK, a když tak máte ještě i v popisku videa u mě je nějaký odkazy na sociální sítě, webovou stránku a tak dále. A na tak toto dále. Video, a ode mě. Přesně tak, to taky, to taky. Na tři části, možná, jestli budou do té doby už na, no to se uvidí, to tam uvidíte. Na to budeme mať o mnoho skvůr. No, to je možný. OK, ale já se s vámi tady loučím, my se s vámi loučíme a budeme se na vás těšit u dalších videí. Čau, čau. Čus.